Ono napíšem na figurování. Jak chcete, mě to jedno, ale stačí podpis. Dobře, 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 nebudu to komplikovat. Jak chcete, mě to jedno, zní tam. Prosím. Já si chci obejít českých kluků. Prosím. Tady byla pacemu. Poté, já vás pojď vyfotím, nebo běž, běž, běž. Já vás jsem nadal, protože bylo nějaký extrafnější, ale fakt se nebo... To je brácha, to je bratr. Od toho roku, já nevím, 2000... No, tak to je. Já nevím, jestli znáte kapelu, nic víc. Asi ne, že? Asi ne. Vždyť mě připomínáte jednoho borce. Vy jste strašně podobný na bubeníka té kapely. Oni hrají takový docela podobný styl, takový... Akorát já vůbec nemůžu bubnout. Ale to jako to, když se to naučíte, tak můžete každý na sebe zaskakovat. Jinak, já bych se vás optal, jak se vám tady mluví, ale my jsme se Slováčky nezhodně. Já myslím, že úplně tak jako nám se líbilo. Bylo to super. Atmosféra byla super, lidi byli super. Škoda, že se tady sedělo, ale i tak si myslím, že se to rozproudilo krásně. Ne, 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 ne,